Česku jsme se sněhem na štíru a tak se za ním vypravíme paradoxně na jih. Vezmeme vás do malebné alpské vesničky Obertiliach úplně na jihu rakouské spolkové země Tyrolsko. Pokud máte rádi hory, Tyrolsko už asi aspoň trochu znáte. Obertiliach ovšem leží ve východním Tyrolsku, což, jak uvidíte, je ještě trochu něco jiného. Tuhle horskou vesničku najdete přímo na hranicích Rakouska a Itálie asi 7 hodin jízdy autem z Prahy. Obertiliach by zřejmě ušel vaší pozornosti, kdyby tu nebyly skvělé podmínky na běžky, které sem přivedly třeba mistrovství světa juniorů v biatlonu. Začneme tedy rovnou v biatlonovém areálu, kde nás přivítá jeho ředitel, starosta obce a zároveň rozhodčí Mezinárodní biatlonové unie. Pro Čechy je biatlon hrozně zajímavý sport, takže je skvělý, že to tady máte v Obertiliachu. Ano, jsme druhé největší biatlonové město v Rakousku. Tady ve východním Tyrolsku, v Obertiliachu, sice neorganizujeme závody světového poháru, ale soutěže IBU Cup se u nás účastní mnoho významných zemí, které zde také trénují, a to v létě i v zimě. V zimě je to tu samozřejmě daleko hezčí. Díky výborným podmínkám u nás trénuje mnoho mezinárodních hvězd. Byl tu i český tým a Koukalová. Ti zde mnoho let po sobě trávili Vánoce. Letos tu trénovala Veronika Vítková, ale jezdí sem mnoho dalších biatlonových hvězd. Najdete tu jak hobíky, tak úplné začátečníky, kteří se běžkovat třeba i teprve učí. V prostoru střelnice ovšem trénuje i pár profíků. Ještě že tam na mě čeká můj průvodce Firgil, který mě vezme pod křídla. S ním si můžu vyzkoušet dokonce i střelbu. Když se u nás koná šampionát, fandí tu 2000 lidí, dělají neskutečný rámus a povzbuzují sportovce na střelnici. Atmosféra je opravdu skvělá. Za to, že můžete trénovat tam, kde světové reprezentace, zaplatíte pouhých 8 euro na den. Na týden je to 35 a 40 na celé Dolomity. Do 14 let jsou tratě zdarma a za parkování se tady taky už neplatí. V létě je tu tréninkový asfaltový okruh, ale tady sněží v podstatě pořád. Sněžná děla připravují umělou nadílku do sněhového depa už na příští listopad. Když pojedeme tímhle směrem, dojedeme až do Korutan. To je přes 20 kilometrů. Také tímto směrem do Kartiče je to přibližně 20 kilometrů. Je to tedy okruh krásných běžeckých stop, který měří minimálně 40 kilometrů. Tohle je krásná závodní trasa s častým stoupáním a sjezdy. Prochází tudy až nahoru do lesa. Střídá se v ní stoupání a sjezd, to je ideální pro závody světového poháru nebo IBU Cup. Tam je důležité, aby trasa byla hodně rozmanitá. Když do bílých plání zasvítí slunce, je to běžkařský ráj. Když vás z něj vyžene hlad, nebo si chcete prostě chvíli odpočinout, vystoupíte zkrátka ze stopy a jste v obci. Když procházíte vesnici, která byla zmiňována už před tisíci lety, připadáte si jako ve skanzenu. Tady ovšem stále žijí místní, což brání tomu, aby se toto útulné sídlo stalo neosobním turistickým rezortem. Historická stavení jsou v úzkých uličkách neobvykle blízko sebe, což atmosféru ještě zahušťuje. Má to svůj důvod. Dříve se lidé obávali častých přepadení ze sousední oblasti Komeliko. Drželi před nimi stráž a mohli zpozorovat, jestli se k ním někdo blíží. Není ten kostel na zhruba 700 hlavou obec nějak velký? No a ani takového faráře byste tady asi nečekali. V zásadě mě tady přijali velmi dobře, jinak bych tu nemohl žít 14 let. Byl jsem tady v kurzu lyžování, mám rád běžky i lyžování. Stopa vede hned vedle kostela, jak vidíte, ale vysoko do hor nechodím.
Hned za kostelem je lanovka, která vás vyhoupne do 2000 metrů. Ovšem, abyste mohli na krásné alpské sjezdovky, musíte se nejdřív trochu lyžovat, naučit. I na to jsou v Obertiliachu podmínky. Je tady jeden svah tak akorát pro začátečníky a děti. Mají tu pochopitelně lyžařskou školu, jak se tady říká, šíšule. A když už si troufnete na velkou sjezdovku, nemusíte se bát, že byste se tísnili mezi stovkami dalších lyžařů. Celkem je tu přibližně 50 hektarů svahů. Najdete tu 14,6 km sjezdovek. Jsme malé a hezké rodinné středisko. A tady se člověk může projet i na běžkách, koukám, že tady máte trasu. U nás máme také výškovou běžeckou trasu o délce 4 km, která vede ve výšce 2100 až 2300 metrů nad mořem. Je velmi vhodná i pro pěší turisty. Nad horní stanicí lanovky můžete vystoupat ještě o pár set metrů výš a to už je rázem úplně jiný svět. Alpy jako na dlani. Všude, kam se podíváš. Ale jak dolů, když nemám lyže? Samozřejmě můžete sjet lanovkou, anebo... Jedem! Na saních bych Firgila porazit mohl. Mám výhodu pole position, ale hned v první šikaně jde Firgil do vedení. Dorážím na něj, jak se dá, ale jedna věc je dojet a druhá předjet. Trať má 7 kilometrů, takže příležitostí je dost. Za 3 eura je to pěkný závod. A přestože kdo prohraje platí pivo, jde hlavně o to pořádně si to užít. Sice jsem prohrál, ale na pivo mě své Firgil. Oni jsou tady prostě všichni tak hodní. Jsem nečekal, že se v takhle malý vesničce dá strávit takhle pestrý den. To je výhoda Obertiliachu. Nepotřebujete auto. Všude se zvládnete dostat pěšky. Můžete vyrazit na běžky, máme tu vlakové spojení, všechno na dosah ruky. Firgil bydlí vedle v baráku, tak jde na oběd domů. Já se ho musím uvařit sám. Paní domácí mě bere do kuchyně a učí mě regionální specialitu. Říká se jí Osttiroler Schlipfkrapfen. Je to snadné. Máme tu těsto z hrubé mouky, vajec, trošky vody a soli. Náplň už jsem připravila. Jsou v ní vařené brambory, které stlačíme a ochutíme solí a pepřem. Přidáme trochu pažitky, cibule a pórku a dobře zamícháme. Pak už můžeme vyválet těsto. Posypeme strouhaným sýrem a vydatně polejeme rozpuštěným hnědým máslem. A nakonec posypeme čerstvou pažitkou. Tradiční jídlo z místních surovin, které byly v zemědělské obci dostupné všem. Levné, ale chutné. Jako za starých časů. Tradice je tu jedna z nejvýznamnějších hodnot. Proto tady také už 700 let slouží ponocný. Tak co, obejdeme si spolu vesnici? Tak vidíte, v Obertiliachu se o vás budou starat ve dne v noci. Přejte se taky podívat. Mějte se rakousky.